Frantíku, kam jsme to zase šli do prdele? Ty vole. Máš všechno? Máš u sebe nějaký sešity? Hele, moc mě tady neser, je ti to jasný? Já nejsem ale Frantík, ale Pepík. Pepíku, takhle jsem se tady říznul. Bolí to. Proč to děláte? Nedělejte to, prosím. Já rád si kreslím na stěny. Pepíku, tady má být někde ta sámoška. Pojď za mnou, Pepčo, pojď. Tak jo, dědo, už jdu. Pepíku, Už jdu, neboj. hlavně neuklouzni. Tak, Pepíku, jsi připravený. Co to je, ty vole? To je 90% absint. To se neprodává jen tak, Pepíku. To. Cítíš to? Necítíš to? Má to hodně procent, ti to vypálí nosní dírky, Pepíku. Jo, když jsem byl v tvém věku, chlastal jsem to furt. Jsem prochcaný alkoholik. Pepíku, to, až tady to ochutnáš. Začne se ti motat hlava. Jak to, že jsi mi odběhl toho? No já bych ti to vysvětlil, ale... Už taky nejsem střízlivej, Pepíku. Tož dáme si do palice. Dáme si do první nožky. Co mám je? Kurva, napíše. Co mám je? Rychle si běžte lehnout. Rychle, lehněte si. Rychle. Pepíku, dones mi další. Tak jo, počkejte tady. Počkej, špatně to slyším. Pepíku, Jo, už jdu. Nebojte, počkejte. neseš. Počkejte, už jdu. Pepíku, Dělej, vypij to. Pepíku, další. Jež, Další. No, tady to máte. Pijte rychle. Pepíku. Dělej. Jež, kurva. Pepíku. Ještě, dělejte. Dělejte. Dělej. Běž až Cypru. Nebolí leva, Pepíku. Ne, nesmíte. Počkejte. Ještě s tím pajákem, kurva. Už jdu. Tím Pepíku. Už jak dlouho se známe, 20 Tady si odejte, dělejte, a musíte. nechci. Musíte, ale. Ne, Dělejte. já nechci. Ale Ale musíte. poslední. Pepíku, Už je vám líp. já mám psychiatra. Pepíku, já asi zdechnu, kurva. Ne, nesmíte.